Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u dalšího videa z F1.22 a dneska se společně podíváme na nastavení hry. To je něco, co jste po mně dlouho chtěli a věřím, že některým z vás by to mohlo pomoci. Podíváme se opravdu detailně na veškeré nastavení, které ve hře se dá najít. Projdeme si vše, vysvětlím vše, co která volba dělá, co způsobí, k čemu je dobrá. Ne všichni umí dobře anglicky nebo vůbec třeba anglicky a tak se třeba bojí do některých voleb vstupovat a vyhýbají se jim a přicházejí třeba o nějaké zajímavé věci nebo o něco, co by sami chtěli. Pro ty z vás by to mohlo být určitě užitečné, ale i pro některé jiné lidi, takže věřím, že by to mohlo stát za to. Podíváme se na to opravdu detailně, já se budu snažit to neobkecávat příliš dlouho, ať to video nemá 2 hodiny, ale projdeme si to celé a předem vám děkuji za pozornost, pokud by vám to aspoň trošičku pomohlo, budu moc rád a budu vděčný, pokud v takovém případě fouknete like v tomuto videu, takže děkuji každému z vás a teď už, jak jsem říkal, nezdržujme, vrhneme se na to a samozřejmě také omrkněte i má další videa z F1.22, některá trošku akčnější, živější, než pouze procházení menu, ale i tohle má svůj důvod, své opodstatnění a věřím, že to přinese ovoce a pomůže některým z vás. Pojďme na to, nacházíme se tady v hlavní nabídce a projdeme to opravdu detailně, takže nic by nám snad nemělo utéci. Drobně poupravené menu oproti loňskému roku. Máme tady základní obrazovku Home, kde máte možnost začít kariéru, skočit do obchodu s různým oblečením, vybavením bytu za bitcoiny. Tady je klasické herní nastavení a nastavení přístupnosti. Tam jsou určité věci třeba pro lidi, kteří mají problémy s barvosleposti a podobně. Zde další záložka je F1 Live, kde si můžete pohrát s tím novým herním modem, režimem F1 Live. V kustomizaci si můžete poupravit vašeho avatara, nastavit mu různé oblečení, poupravit si tady nábytek, sedačky, pohovky, sportáky, kde je máte, jezdecký profil najdete zde. Tady si můžete upravit vašeho avatara, národnost, nastavit mu číslo, nic zásadního nebo složitého prozatím. Zde je možnost nastavit si, zvolit si, upravit si vlastní logo a zde si tvoříte vzhled pro multiplayerový vůz nebo pro vůz pro My Team kariéru, případně tam také asi netřeba nic řešit. Zde je tedy volba, úprava těch samotných vzhledů, pokud zmáčknete trojúhelník nebo Y na Xbox ovladači nebo podle toho, jak to máte nastaveno na volantu, tak se dostanete k úpravě barev a tak dále. Zde novinka, můžete si aplikovat paint finish, čili jakoby tu úpravu toho zbarvení, ten povrch, ať už metalický, matný, saténový nebo klasický lesk, čili můžete si s tím lépe pohrát, takže najdete to zde, případně kostičkou nebo xkem dole reset to default, čili vrátí se vám to do původu, do původní podoby, kdybyste se tam něco podělali, tak abyste se mohli vrátit zpátky. A to bychom měli v rychlosti jenom co se týče těch vozů. Tady je Supercars, čili zde v menu si můžete odemykat a přebarvovat a nasazovat do vaší garáže a do vašeho bytu ty sportáky, které jsou nově ve hře. A nic moc zásadního se nedá dělat, ale pokud kliknete na některý z těch vozů, který máte někde v domě, tak se vám otevře podmenu a můžete si vybrat buď se projet v tom voze v time trialu a nebo v Pirelli Hot Labs, změnit mu barvu, změnit tam vůz a dát tam jiný, vystavit tam jiný kousek, anebo se podívat na jeho informace, nějaké informace o něm a pročíst si nějaké zajímavosti. Tolik co se sportáku týče. Virtual showroom je klasický showroom, který znáte z předchozích dílů, čili tady se můžete podívat a pokochat se všemi vozy ve hře, také si o nich něco přečíst, schovat si to uživatelské rozhraní a tak dále, čili to všichni dobře znáte a nesmí tady chybět samozřejmě F2 2021, ale
a také zde váš ten jakoby multiplierový vůz nebo My Team vůz, který vidíte zde. A tolik tedy showroom, tady naleznete trofeje, ale zatím žádné nemám. Theater je část menu, kde se můžete podívat zpětně na highlighty, které vám hra uložila, takové sestřihy zajímavých momentů, a nebo vámi ručně uložené replaye, které si tady můžete ukládat a postupně pouštět. Tolik tedy replaye. F1 Live Visitors, zde budete nacházet nějaké vaše známé kamarády, kteří budou postupně navštěvovat ten váš dům nebo vy jejich, a uvidíte tady živě toho jejich avatara, jak se prochází, prohlíží si vše kolem a tak dále. Takže tohle je F1 Live Visitors. Zde máme potom singleplayerovou kariéru nebo kariéru pro dva hráče. Solo, také klasika, znáte dobře, jednotlivý závod. Jednoduše si zapnete závod F1 nebo F2, vyberete si libovolnou trať nebo přidáte více do tratí, pokud budete mačkat šipku dolů, můžete si jich přidat více. A pokud zvolíte, následně si vyberete vůz, jezdce a zde další nastavení. Těm se dostaneme postupně, takže projdeme si nejprve to hlavní menu v rychlosti a potom se podíváme do detailu na ty důležitá nastavení. Time trial je souboj s časem a souboj s ostatními jezdci, rychlé kolo, hot lap vyloženě, bojujete o čas, a pearly hot laps jsou takové výzvy, challenge s těmi sportáky, které byly přidány do hry. Multiplayer je tady klasický, týdenní eventy, split screen dokonce a další věci, ligy, ligová nastavení. A zde poslední záložka v menu, Podium Pass, kde máte nějaké e-maily od Codemasters. Tady je vaše super licence, která značí, kolik jste toho v multiplayeru najeli, kolik máte trofejí a tak dále, vaše statistiky. Zde si můžete kupovat některé předměty za ty bitcoiny v tom item shopu, denní nebo týdenní, ta nabídka se tam odměňuje. A nebo zde máte kompletní celý ten Podium Pass, horní odměny jsou zdarma. Jakmile získáváte zkušenosti za hraní hry a levelujete ten svůj účet, tak odemykáte ty horní odměny zdarma. A nebo pokud máte zakoupený ten VIP Podium Pass, tak se vám budou zároveň odemykat i ty spodní věcičky, takže toho získáte trošku více. Když už jsme u toho Podium Passu, tak se podíváme i tady na ty výzvy. Tady se můžete podívat, za co dostat ty zkušenosti, jaké výzvy tam jsou, co musíte splnit, abyste je dostali. A tady už jsme byli, zde ještě možnost za reálné peníze nakoupit si bitcoiny pro použití následné ve hře. Takže odsud se dostaneme zpět, no a zbývá nám tady Brand Shop, což jsou jakoby reálné značky, od kterých si můžete pořídit některé věci pro vašeho avatara, pro váš byt. Takže vás to tady rovnou přenese, ukáže vám to cenu a můžete si pořídit mikinu, tričko a tak dále. A nemusíte přímo přes tu customizaci avatara, ale i zde přes tu sekci těch jednotlivých shopů. To bychom měli. Pokud byste se chtěli dostat do toho Podium Passu, tak můžete i odkudkoliv z nabídky, když se podíváte nahoru, L3, čili pokud máte gamepad, tak stiskněte levý analog a hodí vás to na ten Podium Pass takhle rychleji, nebo samozřejmě tam, kde to budete mít nastaveno na vašem volantu. No a teď už pojďme na to hlavní a zásadní, co asi vás bude zajímat nejvíce, pokud jste zůstali sledovat až doteď a sledujete toto video. Herní nastavení. Pojďme nejprve sfouknout to rychlejší, ta accessibility, ta jakoby přístupnost, řekněme. Zde je možnost zapnout nebo vypnout si titulky, na to jste se mě velice často ptali, takže on je zapnete a jazyk titulku, angličtina, čeština tam bohužel není, takže asi angličtina tedy nejlepší. Zde hlasitost voice chatu, ale nedá se z nějakého důvodu změnit. Zde si můžete stereo zvuk ze hry spojit do monomixu a může se to v určitých situacích hodit, a zde nějaký balance, spíše jako jestli to budete mít na levé straně nebo na pravé straně. A zde je mod právě pro lidi s barvoslepostí, který si můžete zapnout do různých těch variant podle toho, jaký ten typ
té barvosleposti nebo těch problémů s viděním máte, takže můžete to vyzkoušet a určitě vám to může pomoci. Tolik to, ta accesibilita, ta přístupnost, a teď pojďme do toho hlavního nastavení. Zde máte jednak nahoře teda to nastavení, ke kterému se dostaneme, kredit, jsou takové titulky a autoři hry. Zde můžete smazat veškeré vaše savey, takže doporučuji se vyhnout tomuto. A zde si můžete zapnout nebo vypnout automatické ukládání hry. To také spousta lidí nevěděla, kde najít. Zde to tedy můžete zapnout nebo vypnout. A zde je kalendář, kde máte vypsané určité události, ať už z e-sportu, nebo od Codemasters, nebo jo, pokud hrajete nějakou ligu v F1 skrze přímo hru a ne někde jako v rámci komunity, tak tady najdete ty závody, kvalifikace vypsané a tak dále, takže tam se můžete potom zorientovat. No ale nás zajímá settings, čili to nastavení hlavní, a pojďme postupně. Začínáme u assist, což jsou tedy pomocníci, asistenti, a vy si můžete všimnout ještě, a to uvidíte u spousty obrazovek v menu, úplně vpravo nahoře vidíte Race Style Expert a je tam trojúhelník nebo Y na Xbox ovladači nebo na volantu nějaké číslo. Pokud to zmáčknete, to tlačítko, je tam casual, jakoby takový začátečník, nebo je tam standard, anebo expert. Co to dělá, co to způsobuje? Že to schová některé nastavení. Aby to třeba začátečníky nemátlo a měli tam jenom to úplně nejjednodušší, nejdůležitější, tak ono vám to schová některá nastavení, na standard je jich více a na expert prostě všechna nastavení, která hra nabízí, tak ty uvidíte a můžete si je nastavit. Takže záleží na vás, já to nechám na ten expert, abychom viděli úplně všechno a vše si vysvětlili. Zde to první driving proficiency, tady si můžete nastavit takový balíček, řekněme, těch asistentů, pokud jste začátečník nebo pokročilý, tak ono vám to nastaví všechny ty asistenty určitým způsobem, ale je lepší si to nastavit podle sebe jedno po druhém. Steering assist je asistence s řízením. Tohle je něco, co bych doporučoval vypnout i největším začátečníkům, protože tím se vůbec nic nenaučíte. Myslím si, že si člověk ani nemůže moc užít tu hru s tímhle, ale každopádně vám to bude pomáhat i se zatáčením a to není moc dobré. Stejně tak bych doporučil vypnout pomoc s brzděním, protože to bude za vás brzdit a to prostě si myslím opravdu i úplným začátečníkům bych doporučil vypnout. Naopak Anti-Lock Brakes, ABS, tady třeba začátečník si to může zapnout, pomůže vám to trošku zredukovat probržďování, lehce vám to pomůže při tom brždění, budete si brzdit sami, ale trošku vám to pomůže s tím, abyste si neničili pneumatiky, neprobržďovali, a pro začátek to třeba může určitě pomoci a postupně si to můžete zkusit vypnout a zlepšit se a nepoužívat to. Kontrola trakce, to je ošemetná záležitost v jedničkách. Je tady buď vypnuto, kompletně vypnutá kontrola trakce, nebo střední, medium, anebo plná kontrola trakce. Já jsem v minulosti většinou využíval medium kontrolu trakce, jednak z toho důvodu, že není to tak realistická hra a realistický simulátor jako mnohé jiné, jako iRacing, Assetto Corsa a tak dále. Ta hra třeba vůbec nesimuluje v tom engineu aerodynamický přítlak vozu a dost dalších věcí, a v konečném důsledku někdy to působí hůře, než by asi v realitě mělo, a ta trakce byla někdy přehnaná, nebo respektive ta nepřítomnost trakce byla někdy trošku přehnaná. Vždycky jsem se, když vyšla nová hra, snažil jezdit bez toho, ale potom, jakmile bylo potřeba začít kariéru, dal jsem raději takový zlatý střední bod, tu medium, abychom předešli tomu, že prostě budu v těch závodech nějak se roztáčet moc často, jednak by to nebavilo vás, diváky, nebo bych musel používat nějak často flashbacky a tak dále, a celkově by to bylo prostě na prta. Medium byla takový prostě zlatý střední bod, takový kompromis, pro to natáčení pro mě to bylo prostě lepší. Stále to byla výzva, stále se dobře jezdilo, stále jste museli dávat pozor, dalo se roztočit, ale bylo to samozřejmě o trošičku snazší a pro ten let's play lepší.
Letos je to ještě náročnější, ale zatím se mi daří s tím nějak bojovat. Uvidíme, rozhodnu se, zdali to ponechám tentokrát úplně vypnuté nebo ne. Pro začátek, pokud začínáte, bych vám doporučoval klidně si tu kontrolu trakce vypnout, vyzkoušet si to ale, jo, klidně na každou tu variantu, jak vám to bude sedět, a trénovat a postupně třeba docílíte toho, že si to úplně vypnete. Já pokud bych jezdil vyloženě jen tak sám pro sebe, tak to budu mít vypnuté. Třeba v iRacingu, Assetto Corsa, Automobilista, v jakékoliv jiné realistické simulátorové hře, realistickém simulátoru jsem odjakživa měl vždycky asistenty vždycky vypnuté všechny, včetně trakce, a nemám s tím vůbec žádný problém. Z nějakého důvodu prostě mám problém s tou trakcí u F1 od Codemasters, ale budu bojovat, abych to měl i tady vypnuto. Drift Assist je nějaká novinka a to se týká sportáků pro ty Pirelli Hot Labs, že vám to nějakým způsobem pomůže při driftech s těmi sportáky, takže to záleží na vás, zkuste si, zdali vám to pomůže nebo ne. Dynamic Racing Line vypnuto, pouze pro zatáčky nebo plná. To je ta pomocná linka, kterou vidíte na trati před sebou, která vám ukazuje ideální závodní stopu a ukazuje vám to i barevně, kdy byste asi měli brzdit, kdy už byste asi měli jít na plyn. To určitě můžete ze začátku použít, může vám to pomoci. Je lepší si na to moc nezvykat, ale třeba když neznáte některou trať a jedete tam poprvé, můžete si ji zapnout, jo, odjet s tím pár kol, naučit se trošku, jak ta trať plyne, kode kam, a potom ji vypnout a učit se ideálně bez toho. Protože pokud se spoléháte čistě pořád jenom na tu závodní linii, tak se zase neposunete se nějak dále. Doporučoval bych vypnout a třeba používat jenom, když se třeba učíte nějakou novou trať na chvíli. Když ji zapnete, tak ji můžete mít buď v 3D provedení, anebo vyloženě plochou 2D, pokud by vám to nějak v tom 3D vadilo. Řazení, tady je buď automatické, že hra řadí za vás, nebo je tady manuální, s tím, že tam na obrazovce uvidíte někde takový ukazatel, který vám jakoby doporučuje, na jaký rychlostní stupeň byste měli projet danou zatáčku. Jako já to využívám, jsem na to zvyklý, ale často to jakoby nesedí a stejně si přijdete, když už řadíte ručně, na nějaký převod, který sedí vám prostě v daném místě. Záleží i na tom, jak máte kvalitní vůz, jestli nějaký Ferrari, Red Bull, nebo jestli máte nějaký Williams, nebo ten My Team vůz úplně špatný z začátku. I to může ovlivnit, jak projíždíte kterou zatáčku, na jaký převod a tak dále. Ale může to pomoci, anebo prostě vyloženě manuální bez toho, anebo manuální i se spojkou, s použitím spojky. Takže tolik tedy nastavení převodovky. Pit Assist, to je pomocník, který vám pomáhá při vjezdu do boxu, a nemusíte ručně aplikovat pit limiter, omezovač rychlosti, čili v boxech je určitá rychlost, kterou musíte dodržet. A ne, pokud tam vjedete rychle, dostanete penalizaci. Pokud to máte vypnuté, musíte se o to postarat sami, zpomalit si, zapnout si omezovač rychlosti a vjet do toho. Pokud to máte zapnuto, tak to hra udělá za vás, a i když tam vjedete rychle, tak vás zbrzdí, tak abyste prostě tu penalizaci nedostali. Pit Release Assist, pokud to máte zapnuté, tak vyjedete z toho boxového stání jakoby automaticky, nebo automaticky, prostě když dáte plyn. Pokud to máte vypnuté, tak musíte, myslím, použít spojku. Což já to mám zapnuté, protože momentálně nemám spojkový pedál a nechce se mi tady mít spojku někde na volantu, takže já to mám zapnuto. A pak je tady pomoc s využitím baterie. Pokud to budete mít zapnuto on, tak hra se bude starat za vás o práci s baterií, s ERSkem, bude ho využívat, jak uzná za vhodné. To je asi lepší mít ručně, protože vám to může způsobit problémy, když se to sepne třeba v nevhodný okamžik, můžete ztratit kontrolu nad vozem a tak dále. To samé platí u DRSka, tam bych doporučoval to mít off, jako vypnuté ten pomocník, a používat a aktivovat si to DRSko nebo tu baterii sami, bude to, myslím, lepší. Tolik co se týče nastavení pomocníku, a pojďme se posunout dále, tady třeba display, čili můžete si kompletně vypnout ten HUD, dát to off, anebo když to máte on, můžeme si projít jednotlivá nastavení. Tady si můžete zapnout, vypnout, jestli chcete mít ten HUD
během závodu, i pokud hrajete s kamerou z kokpitu. Normálně to je vypnuté, můžete si to i zapnout, takže to také někteří hledali. Tady máte kilometry v hodině, míle v hodině, stupně Celsia nebo Fahrenheity, různé varianty minimapky, té mapy, buď je vypnutá úplně, nebo minimapka, která je jakoby přizumovaná k tomu, kde vy se nacházíte na té trati, anebo plná mapa, kterou vidíte tedy celou a vidíte úplně vše. Pokud máte minimapu, můžete si nastavit rotaci, jestli se má rotovat a vždycky jakoby mířit určitým směrem, nebo jestli rotovat nemá a má být prostě stabilně napevno nastavená. Čili to je toto delta, na obrazovce uvidíte deltu, čili porovnání třeba s vaším nejrychlejším časem v time trialu, nebo s vaším soupeřem, nebo v kvalifikaci porovnání s časem, který potřebujete, abyste se dostali třeba z Q3 do Q2 a tak dále. Šipky, to jsou šipky, které uvidíte na dolní části obrazovky, které vám ukazují, že je nějaký vůz poblíž třeba za vámi, nebo zprava za vámi, abyste, pokud si nevšimnete třeba v zrcácích, nebo nevěděli o něm, abyste věděli, že ho tam někde přibližně máte a dávali pozor třeba v nějakém souboji nebo do zatáčky a nezavřeli jste ho, když on vám tam vjede, bude útočit. Takže toto můžete zapnout, vypnout. Driver tagy, to jsou jmenovky jezdců nad tím vozem samotným. Start lights, to jsou jakoby ty virtuální semafor světla. Buď můžete mít na displeji zobrazené, a nebo se budete, pokud to vypnete, řídit jenom prostě tím semaforem, co je fyzicky přímo na trati. To samé platí o virtuálním zpětném zrcátku. Pokud si ho zapnete, můžete si ho někam dát na obrazovce, zmenšit, zvětšit a uvidíte nahoře pohled dozadu, nebo to vypnete a budete se spoléhat, pokud to budete mít nastaveno, ten pohled tak, že uvidíte i v reálných zrcátkách. Momentálně, i když ho zapnete, tak nefunguje. Uvidíme, kdy to opečují, možná, že v době, kdy už sledujete to video, že už to Codemasters opravili, ale v tuhle chvíli, když dáte on, tak nefunguje a nezobrazí se. Zde je pro trénink a kvalifikaci možnost vypnout nebo zapnout trvalý časovač, abyste pořád viděli, kolik zbývá do konce tréninku nebo kvalifikace, nebo to vypnete a zobrazí se to tam jenom v nějakých důležitých okamžicích, nebo na začátku, nebo před koncem. A tady je panel, který vám ukazuje, co máte splnit. To platí většinou pro tréninky a tréninkové režimy, že vám to bude pořád ukazovat, jo, co potřebujete udělat. Pokud to vypnete, tak zase se to třeba na chvíli ukáže a pak to zmizí, a aby vám to tam třeba nepřekáželo. Čili tolik, co se týče nastavení obrazovky. A teď můžeme přejít k nastavení ovládání. Tady to bude mít každý jinak, protože podle toho, jestli jedete na gamepadu, na volantu, tak budete tady mít aktivovanou nějakou tu variantu nastavení, takže pokud volant, tak každý volant nastavený jinak. Tady si prostě každopádně můžete nastavit, já nevím, čím řadíte, čím si chcete, abyste přepínali kameru, pohled dozadu, flashback, DRS-ko, omezovat rychlosti, jo, všechno si tady můžete nastavit na tlačítka, na gamepadu nebo na volantu. Takže tady to asi nebudu procházet úplně všechno ty varianty. Většinou je to ze začátku nastaveno v pohodě a jak budete hrát časem, tak přijdete na to, co kam si případně nastavit. Já mám volant, který má naštěstí hodně tlačítek, takže dost věcí užitečných si tam můžu nastavit, ale samozřejmě dost věcí je přístupných i z menu, prostě jednoduše, akorát to zabere více času. Tady ale nahoře je důležitá věc, pokud máte volant, a tady kalibrace, calibration. A tady si můžete nastavit mrtvou zónu při řízení, čili když třeba jemně zatočíte doprava, pokud budete mít zapnutou mrtvou zónu, pořád to ještě nebude zatáčet, tohle se většinou vypíná. Linearita je linearita toho řízení, čili čím vyšší to bude, tím, jak to říct, větší bude rozdíl v citlivosti na začátku otáčení a při větším otáčení. A saturace zvýší, myslím, jenom jakoby citlivost řízení. A tohle samé platí ta mrtvá zóna u brzdy a u plynu. U plynu a brzdy se vyplatí, můžete si to vyzkoušet trošičku podle toho, jak kvalitní máte pedály, nebo jestli máte gamepad nebo ne, trošku si dát tu linearitu nahoru, protože způsobí to, že když
vy třeba jenom lehce zavadíte do pedálu, tak se třeba strašně moc ten plyn aplikuje, nebo ta brzda, jo, čím třeba méně kvalitní pedály nebo máte. A pokud tu lineáritu nastavíte trošku více, tak to způsobí to, že je to méně citlivé. To znamená, že vy stejně jemně zmáčknete ten pedál, tak jako kdybyste měli tu lineáritu na nule, ale po té změně to způsobí to, že ten pedál nebo ten plyn bude aplikován trošku citlivěji. Jo, zvlášť pokud má někdo opravdu měkké pedály s opravdu měkkým, rychlým chodem, které jsou strašně jakoby přecitlivělé, že člověk sotva se toho dotkne a už to sepne celé, tak to může být velký problém, když aplikujete plyn, zvlášť když třeba máte vypnutou kontrolu trakce. Takže zkuste si to dát trošičku, jak vám to bude vyhovovat, aby i třeba když nemáte super mega drahé pedály, aby se vám dobře s tím jezdilo. A to je asi jediné, co bych tady doporučoval trošku zapnout a vyzkoušet. Throttle linearity plyn, brake linearity ta brzda, jak jsem vysvětloval. A tady vibrace a force feedback tady nemá smysl vůbec řešit, protože tohle si musí nastavit každý sám. On pochopitelně, že bude vypnutý nebo zapnutý. A tady je celková taková obecná síla toho force feedbacku, tahle to jsou efekty tratě, povrchu trati, tohle jsou obrubníky a tohle je efekty force feedbacku mimo trať a tohle je jakoby případné ještě takové dodatečné zatížení toho volantu. Understeer Enhance můžete si vyzkoušet, když ho zapnete, tak to způsobí, že byste měli trošku lépe cítit, když přetáhnete při zatáčení pneumatiky a moc je přepalujete, už jakoby se dostanete v tom, při té nedotáčivosti do situace, kdy už je to prostě špatně, kdy už to opravdu točíte moc víc, než byste měli. A když to zapnete, tak ten efekt poznáte tak jednoduše, že prostě normálně zatáčíte a cítíte ten odpor toho volantu a pak najednou strašně se to zlehčí a půjde zatáčet mnohem snadněji. A v tu chvíli poznáte, že už jste jakoby za. Jak je to ve hře implementováno, je to trošku zvláštní. Můžete to vyzkoušet, jestli vám to bude sedět nebo ne, jestli vám to pomůže nebo ne. A tady je možnost nastavení rotace otáčení úhlu volantu pro F1, F2 a pro super sporty. Na PC to tady ani dříve nebylo, ale tím, že tam dali do hry i ty sportáky, tak teď to tam musí být. Takže to je úhel otáčení pro F1, F2, 360, asi klasika, a 900 u těch sportovních vozů. To bychom měli, co se týče tady nastavení ovládání. Tady asi více méně vše odsud. Co se týče grafiky, tu můžeme také projít. Gamma je světlost, řekněme. Čili můžete tomu přidat a hra bude trošku světlejší nebo tmavší, pokud uberete motion blur, ten si vypínám, to je takový ten filmový efekt takového toho rozmazání. Někdo je na to strašně alergický a vypíná si to ve všech hrách, někomu to nevadí, někomu se to líbí. Já osobně to třeba u závodních her preferuji mít vypnuté, takže to mám na nula. Steering animation je, čili jestli tam budete mít viditelný ten volant a to zatáčení, nebo jestli to chcete mít, aby to bylo statické. A než se dostaneme do videomod, tak pojďme projít ten zbytek, co je na té hlavní stránce. Detail preset je zase prostě takový balíček přednastavený, že si tam nastavíte nízké detaily, střední detaily, vysoké detaily a ono vám to podle toho nastaví. Tady je Ray Tracing, což je taková speciální funkce Nvidia karet RTX od, myslím, 2000 nahoru. Nebo už to mají 1000 nahoru, myslím, že 2000 karty nahoru. Nvidia mají Ray Tracing a podporují Ray Tracing a můžete ho tady zapnout, vypnout, nastavit jeho úroveň a potom, když ho máte zapnutý, tak ještě jednotlivé, jestli mají být Ray Traced stíny, odlesky, ambientní okluze a tak dále, takže to můžete ještě jednotlivé vypnout nebo zapnout. Je to hodně velký žrout grafické karty, jo, i pokud máte lepší grafickou kartu, vypadá to skvěle s Ray Tracingem, zvlášť na nejvyšší úroveň, ale jako je to záhul na grafickou kartu a na počítač, takže musíte zvážit, někdo to vůbec nepotřebuje a obejde se bez toho a líbí se mu hra i bez toho a pokud si to vypne úplně, může tím získat hodně FPSek nahoru, takže doporučuji si to vyzkoušet. A tady je nastavení nasvětlení hry, postprocesy, stíny,
Particle to jsou takové různé částicové efekty, nepletuli se, takže různé nějaké jiskření a myslím, že to ovlivňuje i kapky deště a takové věci. Takže kvalita tohoto, kvalita diváků na tribunách a kolem trati, to taky pokud třeba máte slabší počítač, potřebujete někde získat FPS, tak klidně to dát úplně na co nejmenší, protože jako raději, ať máte plynulou hru, než abyste tam měli nějaké detailní diváky. Tohle jsou zrcátka, jak kvalitní bude ten obraz v zrcátcích ve vozu. Tohle jsou odrazy, odlesky helmy a vozu, jak kvalitní budou. Tohle jsou detaily deště a počasí. Tohle je povrch trati, jak detailní bude ta trať a různé nějaké to pogumování a asi jo, drobky, žmolky z pneumatik. Skidmarks jsou, jak dlouho budou zůstávat a jak detailní budou třeba nějaké stopy po probrždění a podobně. Tady je nějaký přechod těch stop po probrždění. Ambientní okluze, to je něco, v čem se úplně nevyznám. To většinou ve hrách není úplně vysvětleno, tady nám to ukazuje, že to umožňuje specifikovat, jak jsou renderované stíny na základě jejich jakoby vystavení ambientnímu osvětlení. Já mám to, myslím, co tam bylo nastaveno, HBAO+, můžete si to vyzkoušet. Tady další ještě detailnější ty odlesky. Asynchronní výpočet mám zapnut, tady vám bohužel s tím nepomůžu, také si nejsem jistý, co přesně to je, k čemu to je. A tady je prostě kvalita textur, čím více to budete mít, tím kvalitnější, hezčí, ostřejší ty textury budou. Takže tolik, co se grafického nastavení týče. A tady ještě nezapomeňte na video mode, že tam jsou důležité grafické nastavení. Tady je nastavení rozlišení, tady máte buď full screen, nebo v okně, anebo borderless window, nebo windowed full screen. Čili jakoby uvidíte to na celou obrazovku, ale bude to fungovat jako by to bylo v okně, takže můžete mít, já nevím, nějaký simhub předtím a různé věci. Takže záleží na vás, jak potřebujete tu hru využívat. Tohle je poměr stran, automatický vSync hodí se a vSync je buď automatický jedna nebo dvě. Pokud máte vSync jedničkový, tak myslím, by to mělo jakoby omezit snímky za sekundu podle obnovovací frekvence vašeho monitoru. Pokud máte dvojku, tak na polovinu obnovovací frekvence toho monitoru. Já mám ten monitor 165 Hz na tom simulátoru, na tom rigu, a mám vSync na dvojku, takže ty snímky za sekundu FPS se drží kolem nějakých 83 většinou. A tak mi to vyhovuje pro to natáčení a pro to hraní, aby ta karta příliš extrémně netopila a aby se ten počítač nedrtil úplně, aby to bylo stabilní ty snímky. Takže tak. A tady si můžete, pokud máte více monitorů, nastavit, kam to má jít ten obraz. A tady opět to anizotropní filtrování, takže zase detaily grafiky. Anti-aliasing, několik variant, to je další věc, ve které se prostě moc nevyznám. Každopádně bych vám doporučoval zkusit NVIDIA DLSS, pokud máte NVIDIA DLSS kartu. Zhorší to kvalitu obrazu, ale může to za určitých situací výrazně pomoci s snímky za sekundu. Já to nepoužívám, protože mě to frustruje a nelíbí se mi to, tak se to rozmazává vepředu ten obraz a dělá to takové duchy, takové stíny. Ale můžete si to vyzkoušet, prostě opravdu může to jakoby výrazně pomoci se snímky za sekundu. Dynamické rozlišení, do toho asi nemusíte hrabat nějakým způsobem. Čili tolik, co se týče nastavení grafiky. Benchmark mode, tam se vám spustí, myslím, jedno kolo nějakého závodu a bude vám to tam ukazovat, kolik snímků za sekundu to běží, jak rychle to běží, abyste si třeba ty změny nastavení mohli vyzkoušet, jenom odsledovat rychle a nemuseli zapínat ručně nějaký závod. Tak si to nějak nastavíte, dáte ten benchmark a necháte ho doběhnout a uvidíte výsledek, jestli to je OK, nebo jestli přidat grafiku, zhoršit grafiku a tak dále. Z grafiky můžeme přejít na hlasitost a hudbu, tady nebude nic extra důležitého asi. Nastavení celkové hlasitosti, efektu, zvuku, jako jazyka, mluvení, hudby, ostatních vozů na trati. Tady je onboard mix, to je mix těch zvuků, který se dá nastavit buď na takový jakoby filmový, řekněme, televizní vysílání, anebo jezdec.
Tohle jsem ještě neskoušel upřímně, takže to někdy vyzkouším. Já to mám nastaveno tak, jak to bylo, cinematic. A uvidíme, jestli to bude třeba nějak opravdu lepší, kvalitnější ten zvuk. To se dá vyzkoušet. Tady jestli máte bedničky, sluchátka, engineer ducking to způsobí, jestli se mají utišit okolní zvuky a zvuky motoru v momentě, kdy na vás mluví ten inženýr závodní, a buď jako jemně, nebo více si to můžete nastavit. To je kvalita zvuku, vyloženě. Komentátor. Mercedes moved to the top of the table. Můžete si zapnout buď Alex Jacques, anebo Croftyho, David Croft. A tady je jazyk vysílačky a komentáře, čeština tady. Není tady multiplayer, zase nějaké to utišení hry, pokud by někdo vám v multiplayeru s vámi mluvil přes vysílačku. Tohle je zvuk při řazení. Když řadíte, hra tak pípne, jakoby, že byste měli přeřadit, že jsou třeba ideální otáčky. Je to takové dost nepříjemné, to asi bych nezapínal. A tady to je nějaká novinka, která se spojí k té nové minihře a to vám na konci zaváděcího kola ukáže, pokud to je zapnuto, jakoby kde máte v jakém chlívku zastavit a jak daleko jste od toho chlívku. A když to vypnete, tak asi to bude úplně bez jakoby žádných ukazatelů. A tady si můžete nastavit, jak moc na vás má během závodu váš inženýr kecat. Tady je everything, čili vše, nebo snížené, že bude kecat trošku méně, nebo critical, že vám bude hlásit pouze důležité věci. Není to, anebo responses only, to je, že vám bude pouze odpovídat, když vy se ho na něco zeptáte a jinak vám neřekne vůbec nic. Critical není úplně pravda, já jsem to tak měl chvíli nastavené v F1.21 a mnohdy mi tam důležité věci neřekl a říkal mi tam nějaké s prominutím sračky, které byly úplně nepodstatné, takže nevím, jestli to změnili v F1.22, ale v F1.21 to moc nefungovalo. A tady můžete si zapnout, vypnout přehrávání těch vítězných rádiových vysílaček, co si nastavíte u tvorby avatara, aby ta vaše postava jako po vítězství v závodě řekla nějakou tu hlášku. Tady je vypnutí zapnutí hudby v replay a tohle specialization replay music je, to jsem ještě nikdy neskoušel, že když to zapnete, tak hudba v replay bude hrát, ale nebude hrát jako klasicky, ale bude hrát jakoby z repráků, které jsou někde na té trati prostě. Takže ne jakoby hudba softwarově jakoby vám jde do uší, ale jakoby bude znít z té trati, jakože tam na té trati jsou někde repráky, takže tak. A tady je typ hudby, buď theme song, čili žádné problémy s copyrightem při natáčení videí, při streamování, a pokud to přepnete, tak je tam soundtrack od EA, který nově byl přidán do Event 22 a tam jsou reálné songy, reálné kapely, reální zpěváci, zpěvačky či co. A to samozřejmě já využívat nemůžu, protože by měl zablokovaná videa, takže super, že to tady dali a dá se to přepnout. Tolik co se týče audia. Telemetrie, do toho nehrabejte, tady sám do toho vůbec nelezu. Myslím, že tady jo, tohle je nastavení, pokud používáte nějakou telemetrii, pokud používáte nějaký ten dodatečný displej někde, na kterém máte třeba přes SimHub nějaké data přenášené ze hry. Může se to hodit i pro SimHub na normální monitor, pokud byste používali nějakou tu TV grafiku a tak dále. Ale vypadá. Jo, a ještě tady LEDky pro volanty, pro fanatek LED, že některá informace a věci budou přenášeny, pokud máte display nebo LEDky na volantu, tak to je aktivováno nebo neaktivováno, ale jinak úplně přesně do detailu. Nevím, tady v EA Music si můžete potom vypnout, zapnout určité nějaké ty konkrétní songy nebo si je poslechnout. Tobii Tracking je speciální zařízení, které můžete mít zakoupené. Je to něco na způsob webky, prostě takový senzor, který snímá vaše pohyby hlavy a očí. Takže takové skoro VR. A řekněme, že vy, když si ho koupíte a budete ho mít, a budete ho mít ve hře aktivovaný, a budete hýbat hlavou, tak bude hýbat hlavou jakoby tím pohledem i ten váš jezdec. Takže prostě, když se podíváte doprava, tak ta kamera se jakoby podívá teda doleva, podle toho, jak se na to díváte, z jakého pohledu, když se podíváte třeba doleva, tak ta kamera se také jakoby posune doleva
Takže takové skoro VR, určitě to může být super věc, ale málo kdo to má. A tady už jenom nějaké ty podmínky využívání hry a tak dále. Čili to bychom měli, víceméně to základní. Co ještě zbývá? Určitě vím, co ještě zbývá. Pojďme si dát, řekněme, nějaký závod. Jo, řekněme, že byste si dali závod. Vyberete si trať, vyberete si vůz, vyberete si jezdce a dostanete se do další podnabídky. Tady tyhle možnosti nastavení, tuhle nabídku najdete i v kariéře, ve spoustě míst. Asistence už jsme se dívali předtím, to je stejné, ale Weekend Structure je struktura závodního víkendu, kde si můžete dát buď standardní víkend, anebo autentický víkend, co znamená, že tam můžou být i sprinty, nebo si dáte pouze sprint a závod, čili takový typ víkendu. A pak si to můžete ještě jednotlivě poupravit, vypnout si trénink, zapnout trénink pouze jeden, všechny tři tréninky tak, jak jsou běžně v rámci závodního víkendu, to samé kvalifikace budí vypnout, one shot je kvalifikace na jeden jediný ostrý pokus, což v minulosti bylo kdysi i v reálné F1, a je to drama, nebo krátká kvalifikace, čili kolik pokusů chcete v jedné kvalifikaci, ale není už Q2, Q3, prostě jenom jedna kvalifikace, tak jsem měl tu poslední pátou zkrácenou sezonu za Tatru, a nebo full reálná kvalifikace Q3, Q2, Q1. A délka závodu buď velice krátká 3 kola, krátká 5 kol, medium 25% délky, long dlouhá 50%, tedy polovina délky, a full plný závod na 100% délky. Tolik co se týče té struktury závodního víkendu, zde máte počasí, které je nastavené z základu jako dynamické, čili že se může náhodně měnit, že prostě nevíte, jaké počasí na ten závod bude, to si hra vygeneruje, a nebo si vyloženě nastavíte čisté nebe, mírně zataženo, přeháňky nějaké, mokro, velmi mokro, a to je vše. Nebo si můžete to postavit poupravit, jo, třeba na závod, a dát si třeba, že začátek bude sucho, ale pak najednou přijde déšť a tak dále, takže si můžete vytvořit takový vlastní scénář, ale tohle platí jenom pro ty rychlé závody, tohle v kariéře dělat nemůžete. Start závodu nebo start kvalifikací realistické, prostě v časech, kdy se začíná v realitě, budou začínat i ve hře, nebo náhodně, a nebo třeba svítání, ráno, poledne, večer, jo, v noci, takže můžete si nastavit, kdy by se mělo začínat, a nebo si to nastavit vyloženě ručně skoro, a také jak rychle má plynout čas, jestli reálně nebo dvojnásobnou rychlostí, takže když třeba začnete, já nevím, odpoledne a hodně si zrychlíte plynulost času, tak se může stát, že během toho závodu jakoby se dostanete do večera, do noci, takže s tím si také můžete poradit, ale opět to platí pouze pro běžné závody. A tady je předpověď počasí, perfektní, čili vidíte přesně, jak má vypadat počasí, jak bude pršet, kdy bude pršet, anebo approximate, takové přibližné. Jo, přibližná předpovědě, nevíte přesně, jak to počasí bude vypadat, jaká šance na déšť, uvidíte třeba, že je 60%, ale nemusí k tomu dešti přijít a tak dále. Čili tady to jsou ty dvě možnosti. Co tu máme dále? To je zase nastavení. Tady jsou pravidla a vlajky zapnuté nebo vypnuté. Pak je tady corner cutting stringency, to je jakoby stříhání, zkracování trati, je tady buď regular nebo strict. Tohle je něco taky, co je velice kontroverzní, ohledně čehož lidi mezi sebou bojují a nadávají na sebe a nadávají na mě, a taky jsem si za to mnohokrát schytal. Já si prostě stojím za svým názorem, že regular je realistická volba, mnohem blíže realitě a skutečným závodům a tomu, jak se posuzují limity tratě v realitě. Protože strict, tam si ani neprdnete, někde lehce šmírnete přes okraj a okamžitě to tam seká penalizace a podobně, kdežto regular funguje jako v reálných F1 závodech. Prostě jezdec v závodě jede, několikrát by třeba přejel někde trochu limit tratě,
pokud třeba dvakrát, třikrát se mu to stane, dostane od ředitelství závodu varování teprve a potom, když by znovu párkrát nějak někde trošku přejel, může dostat penalizaci. Tak toto funguje na regular ve hře, takhle to funguje i v reálných závodech, takže takto já to mám nastavené. Na strik se to může hodit třeba v multiplayeru, ale je to prostě nerealistické, přehnaně přísné a i když my prostě někteří neustále každý rok v komentech nadávají, že to je trapné a že podvádím a že nejedu na strikt a podobně, tak se prostě jenom směju, protože to strikt nemá s reálnou F1 vůbec nic společného. A co se týče parkferme, to jsou pravidla parkferme a sice pokud to máte zapnuto, tak jakmile začne kvalifikace, tak od té chvíle už většinu věcí v nastavení vozu nemůžete upravovat. Pokud to budete mít vypnuto, můžete si cokoliv na voze měnit kdykoliv během závodního víkendu. Tady jsou novinky, které jsou přidány v F1 22. Pitstopy, buď imersivní, čili že budete mít pořád kontrolu nad tím vozem, nebo bude kamera pořád na vás a vy v boxech potom budete mít tu minihru, kdy musíte zmačknout tlačítko a v pravý čas zamířit k mechanikům. A nebo broadcast, že jakmile vjedete do boxu, objeví se TV kamera a jako byste sledovali nějaký televizní přenos, prostě budete tam mít nějaké informace, uvidíte pěkně z televizních kamer ten pitstop a potom se vám to přepne zase do rukou, až vyjedete z boxu. Tady je nastavení safety caru, v minulých letech nefungovalo, je tady standardní, snížená šance na safety car standardní, anebo zvýšená šance na safety car. V minulosti to alespoň mě a spoustě z vás, jak jste mi psali v komentáři, vůbec nefungovalo a mnohdy, když jsme měli nastaveno increased jako zvýšená šance na safety car, tak ještě naopak mnohem méně často vyjížděl, i když se tam dělo cokoliv. I když tam jezdec zastavil v Monaku, ty vole, v nějaké zatáčce v nebezpečném místě na trati přímo, vůbec safety car a podobně. Čili záleží na vás, asi to možná nechat na standard. A tady je zase safety car, novinka. To stejné co u těch pitstopů, čili pokud máte immersive, tak bude to normálně tak jako v minulých dílech, prostě řídit ten vůz za safety carem, rozhodnout se o pitstopu, zahřívat pneumatiky a tak dále. Pokud dáte broadcast, tak se vám ovládání dá pryč, přepne se to do televizního přenosu a budete z televizních kamer sledovat to procesí za safety carem a budou tam nějaké informace na obrazovce a pořadí a nějaká infografika a nebo tedy to klasické nastavení jako dříve. Tady je možnost zapnout nebo vypnout si zaváděcí zahřívací kolo. Pokud ho zapnete, tak nově tady máte možnost zase immersive, čili budete si řídit v zaváděcím kole sami a bude tam nově ta minihra, kdy musíte přesně sami ručně si zaparkovat do toho chlívku a pokud to trefíte, super, pokud netrefíte, hra vás hodí dozadu a budete mít horší start. A nebo broadcast, že to zahřívací kolo uvidíte jako z televizního přenosu zase, takže z televizních kamer prostě nebudete to řídit nějak, jenom se budete kochat a dívat se tam na nějaké to info, poslouchat komentátory, inženýra závodního a tak dále. Tady je alokace pneumatik, tady se můžete podívat jako na alokaci pneumatik, kdysi se to dalo nastavovat, protože jste si mohli upravit ty sady, které chcete na ten závod přivést, ale poté, co to v realitě bylo změněno, zrušeno a je to pevně dáno, tak ve hře si to nemůžete nijak změnit a musíte prostě mít ty pneumatiky přidělené tak, jak jsou dány. Simulation setting jsme měli, ne, simulation setting jsme ještě neměli a to je nastavení. No pojďme postupně. Nejprve obtížnost, čili 0 až 110 nebo 115 myslím. 110 je maximum, čili nejtěžší obtížnost. Takže tady si můžete vyzkoušet, navolit tu obtížnost podle sebe, jak vám to vyhovuje, jak to pro vás bude realistické. Nemá smysl vůbec poslouchat někoho cizího, kdo se vám vysmívá, že ty jedeš na 30, ty jsi dement, ty jedeš na 30, já jsem borec, já jedu na 120 tisíc a podobně, to vůbec neřešte. Každý si to nastavte, jak potřebujete. Jo, pokud vyhovuje vám 40 a bude to realistické a vaši soupeři a AIčka kolem vás budou mít podobnou rychlost jako vy, jezděte na 40. Je to o tom, aby si to každý nastavil, jak to jemu vyhovuje, jak to on potřebuje, ne jak Franta nebo tamhle Karel odvedle, to vás vůbec nemusí zajímat a pokud
má někdo nějaké blbé keci ohledně toho, jakou máte obtížnost, tak ho pošlete někam, protože si to zaslouží. Takže každý vyloženě si to nastavit podle sebe, ideálně třeba během tréninku, když se vám bude zdát, protože umělá inteligence je strašně špatně vybalancovaná u evedniček od Codemasters už roky a především u některých tratí prostě je to hodně znát, tak je dobré třeba během tréninku možná jo, uvidíte, že jste nějak moc rychlí, že prostě najednou máte nějaký slabý tým, ale v tréninku ty jedete o 2 sekundy rychleji než první. Tak je to samozřejmě blbost, nereálné a asi by to nebyl moc dobrý zážitek. Tak si to zvednete na třeba na kvalifikaci nebo na další, na druhý trénink a uvidíte, aha, OK, už je to lepší, už jsem třeba někde kolem 6. až 12. místa, tam, kde by asi můj tým měl být. A OK, poznačíte si to třeba někde, napíšete a pro příští sezónu budete vědět, jak to na tu danou trať mít nastavené. Čili takhle si s tím můžete taky pohrát. A nebo třeba i mimo kariéru, prostě dát si nějaký zkušební závod, vyzkoušet si to na té trati, jak by to asi mělo být a podle toho si to nastavit. Tohle typ povrchu, buď realistický nebo zjednodušení, to je, pokud vyjedete mimo trať, tak pokud ho budete mít na Simplified, tak se to auto bude chovat skoro jako by bylo na asfaltu, i když budete někde v kačírku. Když to bude na realistické, tak bude to náročnější se z toho vyhrabat. Recovery mode, buď máte flashbacky vypnuto, nebo reset to track. Jo, jasně. Takže buď se, pokud se někde dostanete mimo trať, tak vás to automaticky resetuje, vrátí zpátky na trať, nebo máte možnost ručně si použít flashback a vrátit se o nějaký čas zpátky. A když to máte tuhle variantu, tak tady máte neomezený počet flashbacků a nebo určitý počet flashbacků omezený na závod. Tady je poškození vozu, je buď úplně vypnuté, snížené nebo standardní, všechno může být poškozeno, simulace, že prostě maximální možná míra poškození a tady je ještě síla toho poškození, řekněme, že takhle bude možnost poškodit si úplně všechno na tom voze, ale to poškození bude mírné nebo standardní. A nebo prostě realistická, že prostě někde škrtnete, no takhle. Tohle je zase něco, co třeba podle mě není úplně realistické, protože mnohdy v realitě vidíte, kdy si frajer tam urazí půl křídla, odletí mu 3 nějaké části a on zajíždí nejrychlejší kola a jede úplně v pohodě a vůbec to nemá vliv na jeho jízdu. Když to tady, když se lehce vám podřelak na tom předním křídle, tak už se to nedá řídit. Respektive, takhle to bylo v Evena 21. Ještě nemám dost na to, abych posoudil, jak je to v Evena 22, ale předpokládám, že to bude podobné, takže možná mít poškození na simulaci, aby bylo úplně vše poškoditelné, ale standardní poškození, ten damage rate, to je taková třeba moje rada, ale možná si to nechám na simulaci a uvidím, jak to bude v Evena 22 vyřešeno. Low fuel mod, když vám dojde palivo, jestli prostě pojedete úplně pomalu, až se zastavíte, nebo když dáte easy, tak prostě se vám jenom trošku sníží rychlost, ale dokloužete se do těch boxů v pohodě. Tady jsou starty, buď se spojkou, ruční, a nebo prostě bez použití spojky. Já spojku nemám, takže to budu mít na ten assist. Kolize, jestli budete projíždět soupeři nebo ne, jestli prostě fyzicky se dotknete někoho a skončí to kolizí, nebo když to budete mít vypnuto, tak projedete, jako by to byly duchové, což se používá někdy v multiplayeru, v některých těch lobby. Teplota pneumatik simulovaná pouze na povrchu, anebo povrch i vnitřek pneumatiky. A tady je, že pokud to máte zapnuto, to je tak blbě popsané, to z toho nejde pochopit, umožní předcházet změnám teploty, ke kterým dojde, když jste v pitlane. Předejít, umožní předejít. Takže když to bude on zapnuté, tak to znamená, že se nebudou měnit teploty v pitlane, takže pokud to chápu správně a dám off, tak by to mělo být realističtější. To trošku jako nešťastně popsali. Je to takové trošku matoucí, ale myslím, že když dám ale přitom pit lane, tire sim, simulace pneumatik v pit lane, tak byste si zase řekli OK, tak by to mělo být on. Tak ta
Tak já nevím. Takže tady sorry, ale tady vám v tomhle asi neporadím. A tady tohle je všechno, co už známe. No a dámy a pánové, teďka se nacházíme ve voze a pokud dáte pauzu, tak tady se dostanete ještě k některým nastavením, které mimo vůz nejsou k dispozici, takže si o nich můžeme také povědět něco. Jednak tady máte tady replay nebo flashback, restart nebo race director, kde se třeba dozvíte, kdo měl kolik zastávek v boxech, jestli je na trati nebo v boxech, jaké použil pneumatiky, jakým incidentům došlo, kdo dostal nějaké penalizace, tady přehled pitstopu, jestli opravovali křídlo, neopravovali, na jaké pneumatiky přezouvali. Takže takovéto informace. Tady si můžete přepnout kameru, pokud to nemáte nastaveno někde na gamepadu nebo na volantu. Tutoriál je přeskočit zaváděcí kolo, protože jsem zrovna v to pauzlo v zaváděcím kole, a nebo možnost během závodu si hru uložit. Takže pokud hrajete třeba na 50% délky nebo 100% délky, potřebovali byste skončit, prostě něco se stane, musíte skončit, tak si dáte pauzu, uložíte si to a když se příště vrátíte, tak vás to hodí zpět do toho závodu, do toho kola, kde jste si to uložili. Problém v takovém případě je, že se vám vynuluje replay. Takže pokud, já nevím, to pauznet, uložíte si to v 30. kole z 60 a druhý den se vrátíte a loadnete si to a dojedete závod, tak uvidíte replay jenom od 30. kola do cíle. Takže přijdete o celý replay, takhle to funguje. My se ale pojďme podívat na nastavení. A cože je tady nového? Jsou tady věci, které jsou k dispozici všude jinde, které jsme viděli, ale jsou tady ještě nové věci. A sice kamera customization je jedna věc, kde si můžete upravit kamery jednotlivé. Car specific settings znamená, že budete mít nastavení pro jeden konkrétní vůz a tady to právě nastavíte. Buď je tady globální nastavení kamery, takže cokoliv tady nastavíte, bude platit pro všechny vozy ve hře, anebo třeba si to dáte jenom pro Mercedes. Jo, povolíte si to, nastavíte si Mercedes, povolíte si to a teďka cokoliv bych tady změnil, tak se uloží jenom, když pojedu s Mercedesem, když pojedu s Red Bullem, tak se to vrátí tam, kde to bylo původně. Necháme to globálně, tady si zvolíte tu kameru, kterou chcete upravovat a teď je tady FOV, Field of View a OK. Tak to je nějaký bug. Tak to zkusím střihnout a dát něco jiného. Možná, že v tom zaváděcím kole to nefunguje, ale normálně, když tady budete dělat ty změny, tak by to mělo jít vidět na tom pozadí. Tak teď jsme v time trialu ve voze a když si dáme settings a dáme si camera customization, tak teď by to mělo fungovat, nepletuli se. Ano, když vidíte teďka to FOV, když změním, tak si to můžete jakoby oddálit. Tohle je něco, co se většinou na jedné obrazovce na jednom monitoru moc neřeší. Tohle je většinou užitečné ve hrách, jako v lepších simulátorech, které máte na triple screenu. F1 nativně nepodporuje triple screen, i když se dá jako to na triple screenu zapnout přes surround, ale nemůžete si úplně měnit ty úhly a je to takové kostrbaté. Každopádně v FOV, tady je posun centrování doleva doprava, dopředu dozadu, vertikálně nahoru dolů. A tady je úhel, čili když to zvedáte, jako díváte se více nahoru nebo více dolů. A tady tohle upravuje vzdálenost, kdy je vůz renderován z kamery, aby se předešlo clippingu kamery. Tak tohle upřímně si nejsem jistý, co dělá, to jsem nikdy úplně nevnímal. A tady to ani nevidíme, co to dělá, takže to nevím, to mi když tak dejte vidět vy do komentu. Tady je úhel zrcátek, všimněte si, úhel v zrcátkách se mění, takže si můžete nastavit zrcátka. Kamera shake a kamera movement je v defaultu nastaven úplně na maximum, myslím. A to je, když jedete, tak čím více to budete mít nastaveno, na čím větší číslo, tím více se bude třepat celý ten monitor a celá ta kamera. A tím více se bude hýbat ta kamera a někomu se z toho až dělá zle. Někomu se to prostě příčí, protože se mu to zdá přehnané, vzhledem k tomu porpoisingu, tomu poskakování F1.22 by bylo možná realističtější to nabombit úplně naplno, ať se to klidně třepe, skáče to, protože to bude asi realističtější, já jsem zvyklý to mít na ty nižší hodnoty, aby
aby to bylo příjemnější pro oči a nebylo to takové divoké úplně. A tady tohle z nějakého důvodu nevím úplně. Jo, tohle, když jste v kokpitu, když máte, myslím, kokpit, tak tohle nastavení způsobí, že když budete zatáčet, tak ta kamera jakoby bude zatáčet společně s vámi, že se jakoby dívá ten jezdec na Apex prostě a otáčí hlavou. To může být užitečné, hodí se to určitě zvlášť právě pokud hrajete na jedné obrazovce, tak abyste jakoby reálně lépe viděli trošku do té zatáčky a tady si nastavíte tu intenzitu toho, jak moc ta kamera se má otočit. Takže tohle je tedy ještě nastavení kamery. A ještě jedna poslední věc, on-screen display. Na to jsme se dívali, ale v menu je OSD Customization zašedlé a nemůžete si tam nic nastavit. Když jste ale ve voze na trati, tak si můžete do toho menu vstoupit a voilà. Můžete si kompletně nastavit to uživatelské rozhraní ten HUD. Podle libosti, nacvakat si, co chcete kamkoliv a musíte dávat pozor, protože snadno se tady dá něco podělat. Takže, myslím, že to zase záleží, jestli máte volant, nebo co máte konkrétně. Dole to vlastně vidíte v té legendě. Takže pravýma zadníma na gamepadu, když teďka používám gamepad, přepínám ty jednotlivé prvky, třeba teď jsem na mapě, mám vyznačenou mapu, a když dám křížek, tak můžu mít nějaké nastavení té mapy, jestli ji máme schovat úplně, nebo ne, jestli má být 100% viditelná, nebo jestli má mít nastavenou průhlednost, že jakoby, jo, přes ní půjde vidět, že budou vidět jenom takové nějaké obrysy, a nebo můžete nastavit její velikost. Můžete si ji zmenšit a můžete si ji také přesunout. Takže jo, teďka když je označená a budu hýbat analogem, tak tu mapku můžu přesunout někam, kam uznám za vhodné, i když nechce lézt dolů zpátky z nějakého důvodu. Když dám kolečko, zruší se to nastavení. Co tam bylo? No a jak říkám, můžete si tady vypnout některé ty věci, přesunout si je, jinam zvětšit si je, zmenšit si je. Občas uděláte nějaké chyby a něco pomačkáte špatně, ale postupem času si zvyknete, nastavíte si to podle sebe, jak vám co kde vyhovuje, a to je také super věc a užitečná věc, o které třeba někteří nevědí, a tohle vám může pomoci. Třeba to vysílačkové menu, řekněme, kde tam vidíte to MDF, kde tam je různé to nastavení. V základu je to takové obrovské, klidně si ho člověk může zmenšit, posunout někde, aby moc nepřekáželo, stejně jako třeba to střední rozhraní, které se dá zmenšit nebo posunout někam, abyste, já nevím, na něco lépe viděli a tak dále. No a já myslím a doufám, že jsem snad na nic nezapomněl. Pokud jsem na něco zapomněl, tak určitě pište do komentů a třeba bych udělal nějaký další díl. Je možné, že udělám ještě samostatný díl, kde se podíváme na nastavení všeho možného v kariéře. Takže to ještě možná udělám. No a bude to pro dnešní díl všechno. Trvalo to přes hodinu, už to má aktuálně, tak uvidíme, jestli se to podaří nějak sestříhat. Ať je to trošku koukatelné, já jsem tušil, že to bude zase dlouhé brutálně. Možná to ale někomu pomůže, pokud ano, budu rád, když hodíte videu like. Moc děkuji každému, samozřejmě tohle není video pro každého. Je to video, které někomu může pomoci, někdo, kdo umí dobře anglicky, nebo hru už hraje spoustu let a ví, kde co všude je, tak asi to video nepotřebuje sledovat. Takže tak, ale přece, jak jsem říkal, někomu to pomoci může a i kdyby to pomohlo jenom jednomu jedinému člověku, tak budu rád. Takže máte to tady, teď se loučím, mějte se krásně, pokud něco chybí nebo byste chtěli vysvětlit, pište do komentů a pokusím se pomoci. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne, naviděnou, naslyšenou.